Ostřena. A dneska vaří Monika Stenková. Co jste si pro ostatní připravila? Salát. A to ještě domyslím. Dobře. Jelní salát a to ještě vymyslím. Jarní salát a ještě, to ještě vymyslím. Jelní salát a to ještě vymyslím. Cože? To vůbec nechápu. Moniko, co si myslíte, jak bude vypadat ten dnešní večer? No, myslím si, že bude vypadat docela dobře. Jelní salát a to ještě... Adame, co si myslíte, jak bude vypadat dnešní večer? Já nevím. A myslím, že to bude střední. A co si myslíte vy, Esterko? No, je to úplně jedno. A vy, Sofie? Já si myslím, že to dopadne fakt hrozně, když tam je napsaný to ještě domyslím. Už se to vaří, už se to dochucuje. Ňami, ňami, to vypadá dobře. A už tu máme prvního hosta. Sofie. Tak Sofie, co jste přinesla za dárek? Přinesla jsem jirtěnku. Ahoj. Přinesla jsem ti jirtěnku, tak snad se ti Jo, děkuju. Jak se těšíte na šmejdění? Já se teda strašně těším, abych řekla pravdu, já strašně ráda šmejdím. A je tu další host, Adam. Adame, jak se těšíte na šmejdění? Myslím, že to bude takový poloviční. To mám takový dárek. Jo, díky. A ahoj. Ahoj. A už je tu Esterka. Ahoj Esterko, jak se těšíš na dnešní šmejdění? No, asi nějak polovičně. Ahoj. Děkuju. A je na řadě šmejdění. Ježišmarja, tady je bordel, no to si nemohla uklidit. To je, myslím, že bude nějaký, to je, myslím, že má pokud nějaký dítě. Ale, že by se nám tady Monča neuklidila. Koukám na jeska, mě to umyvadla. Vidíte, to je taky jeska. No to je jeska. Fotky jdeš doma. Tady je kůň. To bude hezký. To je hezký obraz. Šmejděníčko, šmejdění, všechny pobaví. Ale co nám dělá Monča v kuchyni? Mončo, co bude teda za ten dezert, co máš vymyslet? Počkej. Budu to tady ty polštářky. A myslím, že asi budou na to reagovat nějaká třeba paní, která bude vegetariánka, tak bude na to reagovat docela dost blbě. No. Dokonce tam je agurka. No co to vidím? Že by se Adam vydával rajčata? Hlavní chod, který se ještě nesmí jíst. A úplně takový, jo, jsem si ho snědl. Ňami, ňami, ňam. Je to takový střední. Je to takový hezký. Je to výborný. A je na řadě zábava. Takže zábava bude, že ochutnáte americké arašídy. Z flopu. Ano, to mají taky flop. Kolik chcete? Podle toho, jak to chutná. Nejsou solené, že ne? Ne, nejsou. No to tak mi to dejte. Tady. Že by to bylo servírované na stole i v Anglii? Ano, ano, servíruje se to takhle na stole. Co ty mu říkáte? Střední. Jsou takové vůbec neposolený, to je dobře. Dobře mě nechunej. Nejsou vůbec osolený, jako osolený, a mě chutnají spíš osolený. Jak vidíte, všichni se náramně baví. Já mám talíře. A je na řadě dezert. No, ale to bude určitě divný dezert. Co to asi bude, když napsala to ještě domyslím. No tak jo, bude to ještě jako domyslet. No a co když jenom vymyslel nějaký nový dezert? Nebo co když koukám nějaký dezert a pak na to hraje zase.
No to je hnusný, pojď. No, to je takový. No. Je to hnusný, já to nechci. Jde se. To já mám dířeň. Ahoj. Tak zítra. Tak dali. Ahoj. Ale to se říká čus. Tak jak se vám, jak ohodnotíte dnešní večer? Tak já dám dneska tak 4 body. A kolik dáváte dnešku bodů vy? Já dávám jenom 2 body, vůbec mi nic nechutnalo, všechno bylo hnusný. Kolik dáváte dnešku bodů vy? No tak já asi nějak tak 5. A Monika si vyvařila přesně 11 bodů. Jako